Modlíme se, modli se. Modli se. Ve jménu Ježíše přikazují levé noze, ať vyroste, doroste do původní délky, takové, jaké má být. Srovná se s pravou. A srovná se s pravou. Ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Teď růst. Ne. Víc. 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 Růst. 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 Víc. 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 Ve jménu Ježíše. Víc. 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 Amen. Jménem Ježíše. Jménem Ježíše. Víc. Ještě kousek. Víc. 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 Víc, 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 ještě, víc, ještě, víc, ještě, víc, víc, jménem Ježíše přikazují noze dorosti. Amen! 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 Sláva Bohu! Sláva Bohu! Požehnaný Bůh! Sláva Bohu! Amen!